Ahoj, já vás všechny zdravím u nového videa a konečně poslední část narozeninového haulu. Yes! Jedna se teda zase o knížky, které jsem si koupila sama a jsou to tady... Pojď, tady. Tyhle knížky. Jako první kupičku, tady mám zase z levných knih a jsou to tady tyhle tři knížky. Úplně první knížku, kterou tady mám, tak je v Mistrově stínu. Myslím si, že všichni známe spisovatele Edgara Alana Poea. A tady tahle knížka je mu věnovaná. Poe je vlastně považován za šíleného genia, který vlastně, dá se říct, stvořil takovou tu detektivní část literatury, tedy jako detektivní žánr. A oni vlastně teda, spisovatelé se takhle sešli a sepsali názor na něho, různé povídky. A já si myslím, že tahle knížka teda není pro každého. Myslím si, že spoustu lidí spíš má rádo jako příběhové knížky nebo něco takového jako v tom smyslu, ale ne sbírku prostě názorů a povídek tady k tomu autorovi, ale mě to hrozně zajímá, jak se s tím jako pohrají a doufám, že se vám tak nějak jako vysvětla, co tady tahle knížka obsahuje. Pak tady mám knížku Nephilim od švédské spisovatelky Asi Schwartz. Tady tahle knížka mě hodně zaujala tím příběhem vevnitř, přijde mě takový hodně zvláštní, zajímavý. A myslím si, že takovýho jsem ještě nikdy nic nečetla, nebo jsem o tom nic tak moc neslyšela. A tady v téhle knížce je teda příběh jedné dívky, aktivistky. Všechno se odehrává ve Stockholmu a ona vlastně po smrti její matky je podezřelá z nějakých vražd a pátrá po ní policie. No a ona teda před policií utíká, zároveň pátrá po nějaké organizace, která teda bojuje proti globálnímu oteplování a jde za až hranice jako smrti, takže je schopná ta organizace i zabíjet. Všechno tady, jako všechny ty příběhy, které tam jsou, tak jsou spletité s různými biblickými příběhy. A mě by opravdu jako zajímalo, jak to tam všechno bude napsané a sepsané. Proto jsem si tady tohle knížku koupila. Potom tady mám knížku, která se jmenuje Tajná kniha Šerosvitu. A je to od 5 českých spisovatelů, nebo spisovatelek, teď nevím, jestli jsou všechny ženy. Já se přiznám, že tady tohle knížku jsem tak jako po ní chňapla, protože se mi líbila ta obálka a ten název. A tu anotaci jsem si tak jenom prostě prosvištěla a říkala jsem si, jo, toho by mě mohlo zajímat. A potom, když jsem si tak jako pročítala, co tady v téhle knížce vlastně je, tak jsem si říkala, jo, tak to teda nevím, jestli se mi bude líbit. Tady tahle knížka teda je fantasy a je smyšlená, je to vlastně teda o dvou sourozencích. Jeden žije právě v Šerosvitu, je to země, která teda jako není samozřejmě nám známá. A dívka teda vyrůstá v Liberci. Je tu postava, která se říká Vymítač a ten právě má udržet tyhle dva světy nějak od sebe. A on vlastně zjistí, že tady tyhle dvě osoby se nějak navzájem kontaktují a píší vlastně takovou nějakou teda tu tajnou knihu Šerosvitu a snaží se je prostě dopadnout, takže o tomhle tahle knížka bude. Já nevím, jako uvidím, třeba mě to jako že se bude líbit, ale přijde mi to spíš teda pro náctiletý tady tahle knížka, ale jako každý máme v sobě nějakou tu ještě nácku a dokážeme ho, myslím si, že ještě takhle probudit, takže třeba se mi to bude líbit. Tak potom tady mám teda hromádku knih a tady ke koupi téhle hromádky knížek jsem byla trošku ovlivněná Anetkou z Nejen co čteme, protože, hnedka vám ukážu, jsou to Odeonky. Já jsem od Odeonu měla doma nějaký knížky, ještě úplně ty staré vydání některý. A mám tam, myslím, Pokání, který má dokonce filmovou obálku, ale Odeonky už nějaký doma mám, ale ještě jsem žádnou nečetla. No a teďka jsem si teda právě říkala, že už bych to konečně mohla probnout. Tady tyhle knížky jsem objednávala z books.cz. Knížky tam byly hodně levné, jsou tady, myslím, dva kousky, které stály jako víc, ale jinak prostě ta cena byla fakt fajn. Ale prostě mě hrozně naštvalo, v jakým stavu ty knížky přišly. Já vám teda určitě ukážu v nějakém záběru, jak zrovna ta jedna knížka jako vypadala. Když jsem jim psala, že mi prostě přišla poškozená, tak mi napsali, že normálně jí můžu vrátit, že mi vrátí peníze. Já jsem ale tu knížku chtěla, ale nechtěla jsem ji prostě potrhanou, tak mi napsali, že už knížka bohužel není k dostání, že už asi nebude, takže mám prostě smůlu. Tak jsem jim teda vlastně odpověděla, že teda si ji nechám, protože jsem ji opravdu nechtěla zhánět. Když jsem ji sehnala, tak stála třeba o stovku víc, anebo prostě fakt už nikde jako nebyla a nechtělo se mi to znovu nějak jako dohledávat. Taky dokonce ta nejdražší knížka, která byla zrovna tady tahle teda, byla úplně umazaná od asi nějaké nálepky, kterou prostě strhli a nechali ji na ní, ještě byla taková jako, že zašpinavěla, takže jsem tu knížku musela prostě ještě čistit.
Já vím, že spoustu lidí, co natáčí o knížkách nebo co jenom čtou knihy, tak ty přebaly rovnou vyhazují a nepotřebují je, protože tu knížku se dávají do obalu. Já ale kolikrát prostě, když tu knížku čtu jako doma, tak v tom přebalu ji mám. No a tak prostě se mi to celkově líbí, přijde mně, že prostě když ten obal u toho je, tak to tam má být a hotovo. Ale jako líbí se mi, když ta knížka zase jde vidět, že je používaná, že už ji někdo četl. No, je to takový rozpoluplný teďka, že? Nicméně, pojďme teda k těm knížkám, co jsem si pořídila. Jako první knížku tady mám teda Zatracení od amerického spisovatele Pala Hniuka. Možná. Tady v téhle knížce má být příběh o 13-leté holčičce, která všechno slyší, kde se co šustne a prostě ví o všem, co se kde děje. A jediný vysvětlení, jako proč ona tady tohle všechno ví, je to, že ona nežije, je mrtvá a je teda ostatním lidem neviditelná. Tady tahle holčička vlastně to, co se dozví, tak potom posílá přes svůj e-mail různým lidem a vznikají tam potom takové jako zajímavé prostě příběhy, protože oni se třeba dozví něco, co by se v životě jinak nedozvěděli. Myslím si, že tady tenhle příběh je hodně zajímavý a strašně jako se něho těším, až ho budu číst a mám ho za chvilku v pořadí. Možná ho budu číst už zítra a fakt se na to těším. Ticho a vřeva od syrijského spisovatele Sirise. Tak tady na tuhle knížku jsem byla hodně nalákaná, teda hlavně Dorotkou a myslím si, že Anetka o ní mluvila, nebo jí měla, nebo jí četla, teď už nevím, ona toho čte taky hodně, že jo, kdy se v tom má už orientovat. Tak jako nevím, jestli se mi bude úplně líbit, protože tady tahle knížka mluví o totalitním režimu, takže něco jako od Orwella 1984 a uvidím prostě, jako jestli se mi tady tahle knížka bude líbit, já jsem ještě nic tady v tomhle žánru prostě nečetla a ano, opravdu jsem se nechala ovlivnit prostě davem a tady tuhle knížku jsem si kvůli tomu objednala. Ale tady v téhle knížce má být prostě příběh chlapa, který je teda takový ten zakázaný autor, spisovatel a on teda je takový hodně sarkastický, ironistický a s tou dobou se pere tak jako zvláštním způsobem. A jeho heslem je, myslím, Sexem proti totalitě. Takže já jsem na tohle knížku zvědavá. Úzká cesta na daleký sever od australského spisovatele Flanagana. Ježišmarja, to jsou strašný jména, jako jo. Proč se nemůže prostě někdo mít hlaváč? To jsem já. Tady tahle knížka je taková, asi myslím si, že z nich skoro nejtlustší a už jsem mu teda přečetla ten obal. Podle toho i vypovídá, protože jsem ji měla na cestách a bohužel jsem ji trošku zmačkala. Tady tahle knížka se odehrává vlastně za druhé světové války a jedná se o koleji smrti. A je to vlastně vyprávění o zajateckém táboře, kdy byli Australané a vlastně pracovali na železnici smrti, která měla být vybudovaná během několika tí vlastně měsíců za účel dopravy různého vojenského materiálu a surovin, potravin a nevím čeho všeho. A vlastně tady je v téhle knížce popsaný to, jak to vypadalo, když se tady tahle železnice smrti budovala. Enon, knížka od amerického spisovatele Hardinga. Tady v téhle knížce má být příběh o chlapovi ve středním věku, kterému umře dcera. Tady tohle vlastně, že mu umře dcera, má být napsaný hnedka na začátku, takže to není žádný spoiler. A vlastně jemu díky tady téhle smrti jeho, myslím, jediné dcery, začne se mu hroutit svět, začne se mu rozpadat rodina, ocitne se úplně na dně a tady tahle knížka má být velice smutná, což se vůbec nedivím a má být hodně depresivní, takže já se mě asi teďka v dohledné době moc nechystám, protože jsem četla teďka samý depresivní knížky, takže, ale určitě se těším, až tady na tuhle knížku se vrhnu, protože to vypadá jako hodně silný příběh. Potom tady mám Tampu od americké spisovatelky Alice Nutting a tady tahle má být trošku erotičtější knížečka. Taky se na ní chystám teďka v dohledné době, protože se mi bude hodit do čtenářské výzvy. A tady tahle knížka má být o učitelce, která vlastně je pedofilka, dá se říct. Protože jí takovou největší úchylkou je hledat si v nejbližším okolí nebo ze svých studentů chlapce, který potom chce využívat na různé asi sexuální orgie nebo nevím na co přesně. Ale má určitá kritéria, že ten kluk vlastně nesmí mít akné, že nesmí být nějak moc sebevědomý, nesmí být vysportovaný a má se jí to splnit a já jsem zvědavá právě, jako jestli třeba tam vznikne i nějaký milostný příběh, nebo to bude všechno jenom o tom chtíči a nějakému jako sexuální napětí mezi těma dvouma, jestli ten kluk to bude chtít, nebo bude
opravdu jako obětí, takže to mě fakt zajímá. Jako poslední Odeonovku mám tady Myšlenk, je to vlastně příběh z druhé světové války. Tady tenhle příběh se hlavně motá kolem doktora Mengeleho, já si myslím, že tady toho doktora všichni znáte. Je to vlastně hodně známý doktor z druhé světové války, který dělal různé experimenty na lidech, hlavně na dvojčatech. A tady má být právě příběh dvojčat, kteří vlastně jako by tady tuhle válku měli přežít. Je to přímo v anotaci, takže nevím, jestli to je přímo spoiler, ale jestli to bude hnedka na začátku, to se jako omlouvám, že jsem to tady třeba řekla, ale já jsem si to přímo jako aj přečetla. A vlastně máme tady sledovat ten jejich život během války, po válce, jestli teda přežijí obě dvě nebo jenom jedno. To už jako bych tady asi neříkala, ale tady tahle teda má strašně krásnou obálku. A co jsem tady takhle slyšela, tak někdo tady z téhle knížky teda dost nadšený a někdo zase ne, takže já jsem zvědavá, jak zaujme mě. Ale já se mě teda celkem těším, protože mě prostě téma druhé světové války zajímá. Já jsem se naučila říkat zajímá, protože jsem zjistila, že hodně lidí prostě pohoršuje, když říkám, že se mi tohle téma líbí. Takže teďka používám slovo zajímá. Potom tady mám dvě knížky, které jsem si kupovala v Kosmasu a jsou to tady tyhle dvě. Úplně jako první vám teda tady ukážu tady tuhle, je to Hobbit a je teda ještě zabalený, protože já jsem chtěla to prostě rozbalit až tady před váma. Já, když jsem tady tuhle knížku viděla, tak jsem si říkala, pane bože, já ji musím mít. Za prvé, miluju filmy a příběhy Pán prstenů a Hobbit. Hobbit, co jsem takhle prostě se dozvěděla, tak je hodně lehký na čtení, takže jsem si rozhodla, že ním začnu a potom se chystám teda na Pán prstenů. A prostě já... On je tak, když to je tak hezký, je to ilustrovaný. No, jo, prostě nová, ale teďka moc necítím, protože mám zacpaný nos. Ale teda ta knížka, ona je prostě taková látková, to je tak... Ježišmarja, já jsem z toho úplně... Pardon, ale fakt jsem z ní nadšená. Já si myslím, že příběh Hobita, nebo Hobbit, takhle celkově, že to je všeobecně známý příběh, že ho nemusím nějak rozvádět, ale jedná se teda o pouť Bilba Pytlíka. On vlastně teda putuje a poznává elfy, skřety, trpaslíky, lidi a miluju prostě ty filmy, pane bože. Jako já jsem ji viděla už tolikrát a znám tolik prostě scének jako na spaměť. No, to by bylo na tohle vyprávění, jdeme dál. Kdo se na mě díváte už delší dobu, tak víte, že jsem si kupovala tady od toho spisovatele, což je Lars Kepler, už nějakou knížku a někdo mi tam napsal, že si mám koupit první díl, což je Hypnotizer. Takže já jsem to udělala, k narozeninám jsem si ještě udělala radost a koupala jsem si tedy tohle vydání. Teďka ta trošku mě jako mrzí, že jsem si možná tady tohle začala kupovat jako v pevné vazbě, protože v té měkké, v paperbacku, tak je to teďka strašně všechno levný a mohla bych mít všechny doma za pár korun. Ale tak jako jo, tak mám to prostě v pevné vazbě, mám to, no. Teď tuhle knížku jsem teda přečetla a jsem z ní nadšená, mi se strašně líbí. Vím, že se hodně lidí najde, že ho prostě rádo nemá, že to bylo prostě takový hodně jednoduše napsaný, i když já prostě nevím, jestli preferuju jako složité psaní nebo jednoduché, ale jsem ráda, když si můžu něco přečíst a nemusím nad tím až tak jako extra přemýšlet, takže tohle jako je ono. Nemusím nad tím extra přemýšlet, jak je to napsané, je to jednoduše napsaná knížka. Tady v téhle knížce vlastně máme dvě takové hlavní postavy, což je teda ten hypnotizér, jde o doktora, který teda dřív dělal hypnózy a teďka vlastně tu hypnózu použije po delší době zase na jednoho pacienta. A jde tady o detektiva, který má být vlastně ve všech těch dílech, co jako Kepler napsal tady v téhle sérii. A ten vlastně teda vyšetřuje vraždu. V jednom domě vlastně je povražděná celá rodina a jediný člen, tedy nejmladší syn nebo nejmladší potomek nebo nejmladší žijící v tom domě přežije. A on vlastně potom ho vyslýchá a je tam nějaké vyšetřování, je tam spoustu zápletek. A víc už říkat nebudu, protože už tady popisuju tu knížku a to v jiném videu. Takže tady tohle určitě už teďka doporučuji, abyste si koupili. A poslední knížku, kterou vám tady ukážu, tak je Město z kostí. Tady
Téhle sérii jsem se chtěla strašně, strašně dlouho vyhnout, protože ono má, myslím, 6 nebo 7 dílů. A to je prostě strašně moc. Ale říkala jsem si, že tady tahle knížka nejspíš bude taky taková jako pro náctiletý spíš. Takže když jako jsem zvládla přečíst Harryho Pottera tolik dílů, tak zvládnu prostě i tohle. No a vlastně v roce 2013, tak natočili tady podle téhle knížky film. Byla jsem na něm v kině, líbilo se mi to, ale právě to přišlo takový ten příběh jako takovej jako, jo, hezkej, ale fakt jako jednodušší, nebo tak jako pro mě, já vím, že asi pro ostatní třeba ne. Ale tady v tomhle filmu hraje hlavně Jonathan Chris Meyers, můj oblíbený herec, a právě teďka jsem se dozvěděla, že v roce 2018 má být filmovaný druhý díl tady téhle série knížek, takže se na to jako docela začínám těšit. A říkám si, že jsem i ráda, že to začínám číst. Nicméně já jsem tady tuhle knížku už viděla v knihkupectví, když jsme byli s mamkou a chtěla jsem, aby mi ji koupila. Když jsem ale viděla tady tuhle filmovou obálku, tak jsem si říkala, ne, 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 já prostě chci tu původní obálku, tahle se mi prostě nelíbí. No a tak jsem si ji tam nekoupila a našla jsem si ji na databázi knih v bazárku. Paní mi poslala za krásnou cenu, došla mě, teď já jsem to rozbalila a bylo to tady v tomhle. Tak si říkám, ne, ne. Proboha, to jsem si ji prostě mohla koupit v tom knihkupectví. No ale potom mě napadlo to tak jako otevřít a voilà. Jo, prostě, nevím, mně to prostě nenapadlo, že by to bylo sundavací. Ne. Tady v tomhle příběhu teda se má jednat o 15-letou dívku, která je svědkyní nějaké vraždy a zamotá se s lidmi, kteří nejsou z tohoto světa. Lidi, kteří vlastně se kterými se takhle jako seznámí, tak jsou lovci stínu a vlastně zabraňují démonům, aby se dostávali na náš svět. A ona tak nějak jako zjistí, že teď do toho světa patří. Ten příběh je krásný, je takovej zvláštní, zajímavý a opravdu je si myslím pro nižší věkovou kategorii, než jsem jako já, ale i tak prostě co. Já se asi těším, až to začnu číst. Dobře, tohle je teďka úplně všechno z narozeninovýho haulu. A teď se vám přiznám, že za červen, červenec, srpen mám tamhle asi 22 knížek, který uvidíte postupem času. Nevím, za jak dlouho to budu natáčet, protože zase vás nechci zahltit holama. Abyste věděli, tak já vím, že mám spoustu prostě videí o tom, jak nakupuju knížky a nemám skoro žádný o tom, jak je čtu. Já jsem opravdu neměla teďka poslední 3 měsíce nebo 2 měsíce moc času, takže já jsem sice četla, ale nevěnovala jsem se vůbec natáčení videí. Takže já jsem přečetla vlastně za tento rok 17 knížek, což je u mě rekord, protože minulý rok jsem jich myslím dohromady za rok přečetla 11. A já prostě se tím vášivým čtenářem teprve jako stávám, si myslím. A vím, že třeba jako Luboš Panda mě říkal, že to není až tak moc jako knížek, co jsem jako přečetla. A já jako jsem si to doteďka říkala taky, pane bože, já čtu tak pomale, já čtu tak málo knížek a tolik si jich kupuju. Pak jsem se ale jako tak nad tím pozastavila a říkala jsem si, ale co, ty knížky si užiju. Vím, že někdy teda si třeba dám 5 dní pauzu mezi tím, jak čtu, což je někdy fakt jako štve. Ale teďka si myslím, že mě to docela jde jako líp, že opravdu čtu v kuse. Ale přiznám se, že teďka jsem zase jako 3 dny nečetla vůbec nic. Jo, prostě jsem dočetla knížku a nebylo mi teda včera už moc dobře, dneska mi taky není fajn, takže jsem prostě tak jako nečetla jsem a dívala jsem se spíš na nějaký dokumentární věci na YouTube, o kterých budu točit taky video, takže na to se můžete těšit. Já bych byla moc ráda, kdybyste mi třeba do komentářů napsali, jestli tady tyhle knížky nějaký doma máte a co si o nich myslíte, jestli jste už teda četli, jestli nebo se na ně jako chystáte. Moc by mě to zajímalo. Mějte se krásně a zase u dalších videí. Ahoj! Tak co, sedím už dobře? Jako opravdu první školní den a ona začne teda hrát na flétnu? Celý léto kryt a ona začne zase hrát na flétnu? Já chci to, co jsem viděla prostě na datata.